Živák Rádia Impuls. Živák se čtyřmi A. Rádio. Tak kdo dnes jde do práce? Tak si to užijte. Gratuluju. Jako v pohádce, když nechci nejdu do práce, venku se pasou ovce, dělá si každá co chce, požehnáš mi co tě láká, na to je proč mě láká, co broukal si v klidu svůj pár, malou kasa. Tak žijem jako v pohádce. Nespíváte! Když nechcem, nejdem do práce. Ale vy jdete. A to nechcem nikdy. Venku se pasou krávy. Šeptaj se, že láká. A to je proč mě láká. Co budu kapi do svůj pár. Malou kasa. Pro všechny první třídu. Rastá. Pánu, jestli nemáš pravdu, tak dávám. Spolu se ti plně na tváře kreslí, a co já nic, já muzika. Poslední dobou v lese, nikdo neví, kde jsme se schovali. Těšíme se. Všem nás to tě láká,